The forest of Mendel University in Brno is quite unique in Europe. None of the universities on our continent has such a large and continuous forest so close to the school. Forests are above average species diverse due to the natural conditions and the work of our predecessors. Díky pestrému geologickému podloží zde máme mozaiku stanovišť, která vlastně může ukázat studentům celé spektrum produkčního potenciálu, celé spektrum klimatických podmínek pro nižší a střední polohy a tím můžeme demonstrovat různé způsoby obhospodařování lesů, využití právě a schopnost přizpůsobit se různým přírodním podmínkám. Školní lesní podnik využíváme na praktické ukázky a můžou to být objekty na tocích, můžou to být různé formy hrazení, třeba bystřin, strží, můžou to být malé vodní nádrže, můžou to být ale i objekty, které mají podporovat funkce lesů a dřevinné vegetace obecně. Mě to třeba hrozně pomohlo, dozvěděla jsem se spoustu věcí o tom, jak funguje les z praktické stránky, nejen z té teoretické. A je to dobré v tom ohledu, že každý student, když bude chtít, tak dostane tu možnost se na tom školním lesním podniku jakkoliv realizovat. Jsou studenti, kteří tráví na školním lesním podniku každou volnou chvilku, to znamená, chodí tam sportovat, chodí tam relaxovat, zároveň tam chodí studovat, pohybují se po arboretech, studují dendrologii, pohybují se lesním prostředí, studují to lesní prostředí. Pro studenty lesnické a dřevařské fakulty je školní lesní podnik objektem, který jim může dát prakticky cokoliv. To znamená, oni sami jsou měřítkem toho, jak školní lesní podnik využijí. Máme tady soubor palouků, exotických výsadeb, udržovaných vlastně estetických rozvolněných prvků lesa se studánkami a s lesnickým slavinem. Je naprosto ojedinělý v České republice a je velmi hojně využíván právě obyvateli, zejména Brna, k krátkodobé rekreaci. Tím, že jsme hospodářský podnik, tak si na svoji činnost vyděláváme standardně lesnickou činností a primárně samozřejmě z toho výnosu investujeme tady do, řekněme, mimoprodukčních funkcí lesů. Podnik provozuje vlastní pilu, která řeže převážně listnatou kulatinu. Provozujeme vlastní školky. V těch školkách je dnes už vybudován výukový polygon právě pro studenty lesnictví, aby se mohli naučit praktické postupy školkařské činnosti, včetně učebny, laboratoří, všechno v terénu vlastně vybudováno pro ně. Mají všichni studenti k dispozici okamžitě praktické přírodní laboratoře. To znamená, veškeré znalosti, které slyší na přednáškách, si mohou jít ověřit okamžitě do terénu, jestli ty věci, které slyšeli, skutečně fungují takovým způsobem, jakým byly přednášeny. Ten koncept té výuky je v současné době naprosto komplexní a obsahuje v sobě jak tedy to, co je učeno, tak to, čím se učí, tak i to, kde se učí. Máme ještě dvě velmi specifická střediska. Jednak takzvanou výzkumnou stanici lesních strojů. Vyvíjíme nové lesní stroje, půdní frézy, sázecí stroje a zejména lesní lanovky pro práci ve složitých terénech. No a jako takovou třešničku na dortu, školní lesní podnik provozuje univerzitní vzdělávací a konferenční centrum zámek Křtiny. Skvělé na tom je, že vytváříme prostředí, které není jenom školní, ale že se potkáváme i jinde v rámci spolkové činnosti a vytváříme tak jako přátelský kolektiv.